Hello my friends a vidíte u počátku zcela nové série z hry F1 2014. Někteří si možná ještě určitě pamatují, nechci toto krásné demo, že jsem dělal sérii z minulého dílu této série, tedy z hry F1 2013. A samozřejmě logické, že protože ta série byla poměrně úspěšná, 100% budu natáčet i díl tento a poté nejspíše i díl další. Mohli jste všimnout, že jsem si založil již profil, ale kariéru jsem ještě absolutně nezačal, ani jsem na toto tlačítko nekliknul, takže to bude prakticky mé první kliknutí na tlačítko kariéra. Nicméně jsem si už zajel jen takových pár speciálních závodů tady jenom na 3 kola v Grand Prix a musím říct, že na druhou stranu vypadá prakticky stejně jako předchozí díl. Auta se ovary trochu jinak a umělá inteligence je trochu vylepšená, ale jinak je zase jen to samé, což je na druhou stranu taky dobře, protože se nemusíme učit žádné speciální super hovadiny. Mimochodem zmizlo nám Kers jako taková jedna věc, které jsem si opravdu všiml jako první. Nicméně kariéra započne. Tak ještě tady ne, tady ještě jednu kariéra započne, ještě také ne. Vypadá, že si můžeme dokonce dát jakýkoliv tým, což se určitě mění oproti minulému dílu série, kde jste měli na začátku takový prapodivný test. Teď prostě zajdete jedno kolo na Monze a tím to končí. Což mnohem lepší, nechci se pustit do žádných Mercedesů, protože myslím, že by to bylo až příliš jednoduché. Ale myslím, že by pro nás byl taky ideální, možná taký McLaren, možná taká Force India. Ano, myslím, že možná i Force India bude pro nás úplně nějaký nejlepší super tým. Ano, myslím, že to bude absolutně ideální. Už jsme asi Force India, koukám, že tady máme speciální režimy sezóny. Myslím, že si samozřejmě dáme celou sezónu 19 závodů, protože bych měl vynechávat závody. Kdo by tohle sakra vymyslel? Welcome to the start of your Formula One career. Let's take a look around. This is the hub menu. Ano, tak zase budu nám říkat všechny hovadiny, které už dávno vím. To je paráda, jsem velmi rád, že se této velice důležité věci můžu zúčastnit. Nicméně máme za kolegu Nika Hülkenberga. Mám takový blý pocit, že my minule jsme měli Nika Hülkenberga. Bylo by to poměrně zajímavé, kdyby jsme měli opět zase znovu stejného týmového kolegu. Každopádně aspoň jsme už na sebe zvyklí, že ano, tohle se bude chvilku trvat. Tato série bude stejně jako ta minulá, bude brána úplně stejně, tedy v sobotu trénink a kvalifikace a v neděli závod, nic se nemění, protože proč bych měl sakra něco měnit, když to předtím tak fungovalo, tak krásně a pěkně. Ano, vypadá to, že ještě stále nám nedomluvil náš velice milý přátelský hlas, ale byl bych velice rád, kdyby teď momentálně zmlknul, protože to je všechno. Ano, ano, já se porozhlédnu, nebojte se, já se porozhlédnu tady. Výborně, konec, takže mám tady různé e-maily, které si samozřejmě nepřečteme, protože bych se měl číst, protože to je zbytečné si to číst samozřejmě. A půjdeme rovnou sem. Ano, máme tady dlouhou sezónu, no, neříkejte, přikonání do Fetla, já myslím, že absolutně bez problémů. Protože přeci jenom vyjde tady rozběh se mytlem a vyhrají o 20 let. Takže výborně, jsme opět zpátky v Albert Parku po nevím jaké době, nevím kdy jsme naposledy tady byli, ale bylo to už poměrně dlouho, teď na sebou mluvit tady, že? No samozřejmě. Dám se to nějak vypnout třeba? Asi ne, to je paráda. A samozřejmě čas už ubíhá, takže zatímco mi tady povídáte o těchto krásných hovadinách, tak mi ubíhá čas na kvalifikaci. Což se mi příliš nelíbí, je můj drahý techniku, inženýre. Hotovo, výborně, dám se to nějak vypnout. Kde to bylo? Audio to určitě bude, protože ne. Asistence? Protože také nedobře, že asi budeme muset tady to zase chvilku vydržet. No nic, dámy a pánové. Nebudeme se nastavovat auto, taky se můžeme nastavit. Nastavíme se trochu rychlejší, aby jsme byli tak trochu větší rebelové a můžeme vyjet samozřejmě ven. V tréninku, aby jsme si projeli tuto trať, kterou možná už někdo zná, možná někdo ne, podle toho, jestli jste viděli minulou sérii nebo ne. Každopádně samozřejmě jsou tady speciální, nádherné, nové motory. Ty nemohly zůstat pozadu a opravdu tady jsou, takže si na chvilku můžeme poslechnout. A na to si budeme muset tak nějak zvyknout po celou dobu série, jak já, tak vy. Každopádně už jsme na této účastném trati, máme tady tuto vynikající zatáčku doprava. Nicméně jsme se také všiml, že pneumatiky bývají poměrně dost studenější a je mnohem obtížnější je zahřát.
protože v minulém díle jste prakticky měli po každé pneumatiky na ideální teplotě, teď už to tak opravdu není a pneumatiky se neustále příliš schlazují, s čímž se budeme muset nějak poradit. Ještě absolutně nevím, jak se s tím dá poradit, ale určitě se s tím nějak poradit dá. Ano, můžeme vidět, že mají takovou světlejší zelenost, že znamená, že jsou studenější, než by měly být a asi navždy budou, protože absolutně nevím, třeba teďkonc byly docela v normě, ale jinak budou po většinu času studenější. Nicméně jsem si teďkon uvědomil, že vůbec nemluvíme o trati, což je asi chyba, tohle je nejlepší pasáž celé trati, pokud se mi podaří projet tak, jak bych se projet měla, což plus minus bylo, i když mi tam klidně mohli dát nějakou penalizaci nebo spíše varování za zkrácení trati. Ale nedali, tak se na to samozřejmě nebudu stěžovat, protože bych se na to měl stěžovat, když není na co si stěžovat, že? Tam se bude tam vyletávat stále, ta hlášení, ok, tohle bylo poměrně nepříjemné, naštěstí jsem se ještě dokázal udržet na trati. A mimochodem ani nevím, jak mám nastavenou obtížnost umělé inteligence, myslím, že tam mám nastavenou expertní, což je možná docela trochu vtipné, protože předpokládám, že takhle budu naprosto suverénně poslední, obzvlášť pokud budu jezdit takhle špatně. Nicméně se pokusím jezdit o něco lépe, než jsem jezdil doposud, takže tohoto kolo už je ostré, takže tady bychom měli opravdu zajít naprosto famózní superčas, což se nejspíš nestane, ale byl bych velice šťastný, kdyby se něco takového právě přihodilo. Druhá DRS zóna, krásná brzda, možná jsem trochu zabezil až příliš brzo. Ale to nevadí, ano, můžeme vidět, že formule o něco více kloužu, možná to je také tím, že ty pneumatiky jsou o něco chladnější, než byly v minulém díle, takže trošku více podkluzují, protože předtím prakticky jste byli nalepení na vozovce, jako kdybyste měli vteřinové lepidlo na pneumatikách. Teď už to tak opravdu jaksi není, což bude asi ještě vyšší zábava. Kdo pak to tady jde tak pomalu, asi mě pouští před sebe, ale poměrně blbém místě, je to náš týmový kolega, ne, protože to není náš týmový kolega, že ne? Ano, to není, Dave Gutierrez, náš týmový kolega, Nico Hülkenberg samozřejmě, jak jsem na něco takového mohl sakra zapomenout. Tak teď zkusím projet tady to zatáčku, prostě fenomenálně, takže tady krásně vletíme tady z té strany a tady z té strany. No trošku možná až malinko ze široka, ale ne úplně nějak moc. Jenom tak trošku jsem nalil do trávy, ale opět ne příliš mnoho, což je samozřejmě velice podstatné. Výborně, jedeme dál, to jsem možná taky trochu nevyřešil úplně nejideálně, ale nebo to až tak děsivé, jak by to být mohlo. Výborně, tohle bylo určitě všechno první kolo, kdy jsem koupelně vyjel ven. A jsme na konci této krásné trati a uvidíme, na jaké místě se umístíme. Věřte tomu nebo ne, ale nejspíše budem první, budu si celkem říct, že budem první. A dámy a pánové, opravdu jsme první, ale to samozřejmě tak nezůstane. Typuji tak, že to tak zůstane po dvě vteřiny. A stále mi říkají, že mám zahřívat pneumatiky, já se tak nějak snažím, ale přesně nevím, jak bych to měl jaksi provozovat, možná bych měl být trochu agresivnější, nicméně se to docela blbě dělá, když jste v takovéto pomalé pasáži, tam se opravdu agresí velice složitě přehání. Výborně, to bylo poměrně čisté, samozřejmě to mohlo být ještě lepší, ale vylepšil jsem se prakticky o dvě desetiny oproti mému předchozímu času, což samozřejmě je velmi příjemné a já pevně doufám, že tento náskok budu ještě zvyšovat. Opět pravá část vozu, teda spíše pneumatiky na pravé části vozu jsou o něco chladnější, než by samozřejmě být měly. Nicméně tomu nebudu přikázat až tak nějak velkou pozornost. Stále jsem první, když tam je Kvyat a Ericsson, což samozřejmě nejsou nějací super jezdci světové extra třídy, nebo spíše nemají auta světové extra třídy, mohou být jezdci dobří, jaký jsou, ale myslím, že trochu pozměnili i to, jak silná jsou vozidla. Protože jsem si vyzkoušel Caterham, tak to bylo opravdu velmi zajímavé. A v zásadě všichni ujížděli na míle daleko. Ok, výborně, stále jsme se udrželi na trati, protože tohle bylo velmi čisté kolo. Což samozřejmě určitě se projeví na zlepšení našeho minulého času, pokud teď nezdružím tuto zatáčku, co jsem nezmrvil. A tím pádem byste si měli vylepšit náš čas o něco málo a o něco z málo znamená prakticky o více než sekundu, což samozřejmě je velice příjemné. Další kolo jedeme. Skutečně je to tak takových pěti kolech na tréninku, tak jak jsme byli tak nějak zvyklí. Pak to tady je to Bianchi, ano. Dobře si pamatuju, že tam se velice dobře klouzalo v minulém díle, možná v předminulém, nějakém díle se tam 100% klouzalo takovým neskočným způsobem, že se to nebylo ani možné, prakticky, když jsem tady na trati vyklouznul ven, tak to bylo v tamté zatáčce, nikde jinde, zatáčka smrti, ale naštěstí
nyní už jsem mnohem lepší řidič a tím pádem tam už nikdy nedostanu hodiny, ani kdybych se snažil. No dobře, kdybyste se, že bych je možná dostal, ale já se samozřejmě snažit nebudu, protože bych něco takového dělal. Je to samozřejmě absolutně zbytečné něco takového provádět. Stále jsme první, což je poměrně fascinující, nicméně tam stále ještě je teprve Květ Gutierrez, Maldonado, ještě tam není Rosberg s Hamiltonem, kteří se překonají celé, dobře, stále žádné zkracování tratě, což je poměrně zajímavé. Ještě tam není Rosberg s Hamiltonem, kteří překonají zbytek startovního pole o 4 sekundy nejspíše, pokud tato hra má být aspoň trochu realistická. Výborně. Takže ještě se máme tak jedno kolo a poté přijdeme k kvalifikaci. A pokud viděl jsem tam vrtulník, že by se opět vrátil náš slavný vrtulník, který nás sledoval po celou dobu. Zlepšíme si svůj čas, vypadá to, že ne. Ano, o 2/10 ne. Kdo pak tam to vyjel z boxů? Je to... Stále ještě nikdo to je, vypadá to, že to bude... Button s McLaren. Možná si budete moc povšimnout, že McLaren má vlastně ten předsezónní nátěr, že nemá ten normální sezónní, a to je proto, že McLaren odmítla Codemasters právě ten nátěr, který používá v sezóně, což je poměrně dost smutné od McLarenu, ale bohužel takhle už to prostě je. Stejně jako Williamsy nemají na sobě logo Martiny, protože potom by ta hra musela být asi hodnocena 18+, což je zase na druhou stranu poměrně takové trapné, že něco takového jako logo značky absolutně pozdvihuje tuto hru do sféry těch největších drsných her, kde létá krev všude kolem. Ale nebudeme to nějak významně řešit, budeme to vědět jako fakt, že to takhle prostě je. Vám, že naše kolo si absolutně už nezlepšuje, možná je to taky proto, že naše pneumatiky už nejsou tak dobré, jako byly na začátku, a taky proto, že jsem teď absolutně vyletěl ven. Jsme rychlejší než Massa a Ricardo, což je už docela zajímavé. A opravdu nevím, jak mám nastavenou obtížnost, nebo je to možná taky, že se tak snažíme, neskutečně, že to není možné. A v kvalifikaci se pojedeme tak pomalu, že všichni nás předjedou. Všechno je možné. Nicméně myslím, že můžeme zvýšit obtížnost kdykoliv, což je samozřejmě velice dobře. Takže máme tady závěrečnou zatáčku a uvidíme, jestli si dokážeme vylepšit tento čas, zatím to nevypadalo. A vypadá to, že to nevypadá ani stále, ano, absolutně, absolutně bez šance. O sekundu pomalejší, což je poměrně špatné, ale nevím, že jsme o sekundu pomalejší, ale stále jsme rychlejší všichni ostatní, což je docela zajímavé. Moment, jsme stále první a to poměrně o 0,4 před Massou. Já se chci podívat, na co se chci podívat, options... Tady se nemůžu, musím se neodejít, no tak zkusíme, zkusíme se tady prodloužit, počkej, jak se to dělá, session, ano, tady. Uvidíme, jak si skončíme, první, což mě poměrně zajímavé, neměl bys mít první, nicméně je to trénink, takže v tréninku se nikdo nesnaží, kvalifikace teprve rozhodne, pak to můžeme nějak pozměnit, nicméně myslím, že teď začíná ta prvá zábava, takže kvalifikace, dámy a pánové, jdeme na to. Čekáme se naše první ostré koli, protože jsme, ne, nejsme, jsme druzí na dráze, někdo je ještě před námi, nevím, kdo to je. Což vypadá na nějakou Marusi, která tam je před námi, ale z takové to je opravdu velice složité posoudit. Takže budeme se zúčit pouze, musíme být lepší než 16, což by jsme měli snad být, protože pokud nebude to poměrně dost smutné. Ale ano, to by nemělo být tak, až takový velký problém. Tak, samozřejmě nová 8 stupňová převodovka, kterou moc nevyužijem, protože 8 stupeň je tak vysoko, že to není možné. Výborně, že jsem tam vyjel nějaký pitomý Lotus, který je tak pomalý, že to ani není možné. A samozřejmě to nám absolutně zlikviduje naše pěkné kolo. No možná, myslím, že ho zlikvidujeme za chvilku sami stejně, ale na tom nezáleží. Jde o princip samozřejmě. Ano. Výborně, kde je ten Lotus? Stále jde za námi, nebo už jsme se ho dokázali zbavit? No, stále jde za námi, ale je poměrně dost daleko. Pokud nás dojede Lotus, bude to špatné. To by nám neměl dojet Lotus. Nic takové by se neměl dít, jenomže vypadá, že nás dojíždí, ale na rostonu bych se neměl ani koukat dozadu, protože to mě samozřejmě také naprosto rozptiluje a v kvalifikaci musíme eliminovat tyto rušivé prvky, aby jsem byl měl co nejlepší. Protože to možná nějaký Mercedes tam, ne Lotus. Já jsem se kazal nějaký Mercedes, na předním ani nebyl. Nicméně je to Mercedes, takže ten možná se teď vrátil někde z dovolené. Tam přejel ze Sydney do Melbourne a ještě tady zajíždí kolo těsně za námi.
No, každopádně zatím máme nejrychlejší časy, což je velmi zajímavé, vzhledem k tomu, že jsme jediní, kdo zatím tom časem má. Vlastně tam nemáš čas nikdo. Ale my se měli být druzí, kdo tam nějaký čas nastaví, protože tam je tam Marusie a já teď jedu do zdi. Což rozhodně není místo, kde byste chtěli být. Nicméně aspoň dokončíme tady to kolo, když už jsme tady, že? Přesně nepojedeme do boxu, už máme rozjeté nějaké super kolo, které prakticky nebude asi stačit ani na poslední druhé části. Ano, to není Mercedes, to není ani Lotus, to je nějaký možná. McLaren někdo se tam vzal. Gutierrez zajel nějaký čas, což je samozřejmě dobře, Chilton samozřejmě zajel horší čas, ale to jsme tak nějak s ním mohli počítat, protože mi to Marusie. Necháme si opravit přední spoiler, protože bez něj to bude poměrně problém. A jsme 18, co jsem počítal, že budeme tak nějak na posledního místa, jsem tu, že jsem najel do zdi. Takže. Kdeže byl momentálně, rozumím jsem, že je momentálně 6. Nico Hülkenberg, to je poměrně zajímavé. A rozhodně lepší, že jsem od něj čekal, sakra, není nějaká formule před námi. Takže jde do boxu výborně. Takže máme volno, což je samozřejmě velice dobré vědět. Teď jdeme na trampa, otevíráme zadní spoiler a jdeme na náš absolutně fantastický čas. Snad čas, který nás posune nad 16. místo. To je náš hlavní cíl tohoto času. Tichost a pneumatikama, to mi budete asi říkat celou sezónu, to bude moto této sezóny, pneumatiky. Jak bylo moto minulé sezóny, ani nemám se menší ponětí, nicméně to bylo 100% pneumatiky. Už to teď jasně vidím ve svém hledáčku. Tak, tady to hezky naplno projedeme, výborně, tohle bylo velmi pěkné. A pozor, nejrychlejší, absolutně nejrychlejší čas v prvním sektoru, což je rozhodně velmi pozitivní zpráva. Když mi nepřipadá, že bych jel až tak špatně, teď mě začalo svědět oko, což je velký problém samozřejmě. To bude velmi akční, mám potřebu počkat na nějakou pěknou rovinku. Kdybych měl čas, to bude velmi zajímavé, dámy a pánové, tohle bude asi nejakčnější pasáž tohoto okruhu, protože mi to poměrně dost irituje a co mě to rozptuje, ale stále jsem zajel nejrychlý čas i ve druhém sektoru. Jíme tady bude takový mangatý, no dobře nebude, protože to je klopná zadačka, nicméně už nepřestává svědět samo od sebe, což je rozhodně dobré vědět. Tam švihneme to tam, dobře, to jsem možná švihnul dobře, nešel jsem zač tak moc. Nicméně to rozhodně nebyl úplně nejideálnější, protože se touto zatáčkou, to se samozřejmě nebyl ani tento a opět jsme ve zdi. Absolutně to samé se stalo i v tomto kole, doufám, že se to nestane už v kole příštím, pokud nějaké příští kolo bude. A my nevypadneme hned v první části kvalifikace, což bylo poměrně dost trapné. A doufám, že se ty benzice můžu konečně počkat na bednouku, což je velmi dobře. A my zvládáme tento úkol, jsme 13. Což samozřejmě není úplně nejúžasnější. Jean-Éric Vergne je teď před námi a blokuje nám cestu. Což je samozřejmě velice nepříjemné, dokonce má rychlé pneumatiky. Což je pro něj velice, velice zajímavé, vzhledem k tomu, že jsme tady v první části kvalifikace. Na druhou stranu nemá ani nejrychlejší auto, ale zase nemá až tak špatné auto. Nechápu. Nicméně 13. čas s tím rozhodně spokojený nejsem, protože to je takové nejisté, jestli postoupíme nebo ne. Takže abych si prostě zajel nějaký čas ještě lepší, nicméně zatím první sektor mnohem pomalejší než kdykoliv předtím, to byl určitě kvůli Vergneovi, který nás tam poměrně hodně zpomalil na začátku. Na druhou stranu stále jsem ještě na konci narazil do zdi, takže rozhodně nějaký prostor na vylepšení tohoto času. Pokud nenarazím do zdi na konci znovu, to už by bylo trošku dost špatné. Nicméně budu se dávat obzvlášť velký pozor, abych nebyl do štěrku, protože jakmile vyjdete do štěrku v té hře, tak jste skončili se životem. Nebo minimálně s časem. Pozor, štěrk, výborně. Malý výjezd na trav, snad nás nespomalil až tak o tolik. Nicméně už jen pomalu tak jako tak, takže ano, už to asi nemáš tak velký význam, by to mělo být 5 minut zbývat, to by nám snad mělo stačit na zajetí nějakého fenomenálního superčasu, aby mi to doufám, nicméně možná si necháme ještě. Možná jako zajdeme do boxu pro nové pneumatiky, protože tenhle čas byl absolutně katastrofální, ale když možná. Přesně jenom teď jsme nenarazili do zdi, takže možná, že se jenom přeci vylepšíme. Nicméně uvidíme. Ne, to se absolutně nevylepší. Jak jsem zakrzel takhle pomalý čas? O 2,5 sekundy pomalejší, bože, to se mi nějak nezdá. Stihneme to vůbec ještě do garáže a zpátky, nám tušení, radši ne. Radši nebudeme nic riskovat a zajedeme ještě jedno kolo tady. Raikkonen! Uhni! Ty nejedeš žádné kolo, jedu velmi rychlé kolo, no možná velmi počátek. Jsem úplně zapomněl na full revs. Jak jsme to mohli zapomenout? Nicméně máme málo paliva, doufám, že to neznamená, že tady zastavíme najednou uprostřed cesty, to by bylo poměrně smutné. Ale protože nic takového se nestává, což je velmi dobře a my stále postupujeme kupředu. No, možná
postavím kupředu není úplně ten nejlepší výraz, ale jedeme dopředu, což je dobře. Zase jsem neskutečně pomalý dobře, protože tady ty pneumatiky také jsou kompletně zničené a my musíme do garáže. A já pevně doufám, dobře, 13 jsme, je to velmi, velmi dobře. A zatím jsme poměrně dost daleko za Hilkenbergem. Jak může být Jensen Button první? To absolutně nechápu. Nicméně byla to první česká kvalifikace. Teď se rozhodne o tom, zda Mercedes vyhraje, což samozřejmě se stane. Kdo pak to je? Je to nějaká počet, to je Nico Hilkenberg hned za námi. Doufám, že nám nechá nějaký prostor. Takže máme tady rychlé pneumatiky. Hned vidím jasný rozdíl v tom, že tady s těmi pneumatikami to bude trošku zajímavější a trošku rychlejší, nejspíše snad. Nicméně uvidíme o tolik, zajíždíme na cílovou rovinku, otevíráme DRS a jedeme, dámy a pánové. Pokus o nejlepší kolo historie této trati, což samozřejmě nejde, protože tyto formule jsou mnohem pomalejší než nejlepší formule historie. Zase mi někdo tady blokuje cestu, Jensen Button. To, že jsi vyhrál první část kvalifikace, neznamená, že se musíš takhle vytahovat. Nevadí, zbavili jsme se této nepříjemnosti pro mě Jensen Button. Nemusíme ani postupit do poslední části, aby byl tým spokojený. Což je velmi dobře, protože nepředpokládám, že by se mi nějak podařilo postupit do třetí části, ale možná, že ano. Pokud se budu nějak extrémně snažit, nicméně musí být aspoň 11. Což je náš hlavní úkol nyní. Jedno, jak si skončím, hlavně to musí být 11. nebo lépe. Zatím vypadá to, že toto kolo vypadá poměrně dobře, i když koukám, že jsme asi někde vyjeli, ani se neuvědomují kde. Ale očividně někde ano. Teď jsem možná s tím nevyjel, výborně, to byla pěkná zatáčka v rámci mých možností samozřejmě. Hilkenberg je stále za námi, ale vypadá, že se udržím tak nějak přibližně stejný rozestup, možná se trochu málo přibližuje, ale pokud to tak jenom velmi neznatelně, tady nás možná dojede, protože zatáčku absolutně neumím projet. Ano, hned můžete vidět, jakmile přijde zatáčka, kterou absolutně netuším, jak projet, že Hilkenberg je těsně za mnou, ale to samozřejmě jen tak nezůstane. A my tady uděláme krásný drift, ano, protože formule jsou na to jasně stavěné. A možná trochu zpomalím Hilkenberga, což samozřejmě nám nevadí, možná to vadí Hilkenbergovi, ale nám 100% ne. A vypadá to, že ano, Rosberg už je první, už je to tady, už je to tady, Rosberg už je první, ale nám prostě děsivé kolo, musíme zajít nějaké lepší kolo. Ano, jsme naprosto poslední, žalostně poslední jsme. Teď to musíme vylepšit, to bude famózní kolo, dámy a pane, něco uvidíte, něco, co jste ještě nikdy neviděli. Vidíte kolo takové, až se tam z toho postaví chlupit na celém těle. Možná teda. Ale jsme přišli 11, protože ještě všichni nezajeli, ale jakmile se tam začínají plnit časy, tak jsme stále poslední, což je samozřejmě velmi špatně. A tohle bylo ještě možná ještě hůře než velmi špatně. Jak může zase o půl sekundy pomalejší než minule, to mě absolutně nechápu, jak může být o půl sekundy pomalejší než předtím. Nicméně doufám, že to dokážeme dotáhnout v sektoru číslo 2 a 3. 4 už ne, protože žádný sektor 4 neexistuje. Pokud to ještě nevíte, teď už to víte. Sektor 4 neexistuje. Tak, výborně. Ano, stále zpomalujeme. Jak tohle není zkrácení trati, to je absolutně mimo mě, ale nebudu se to stěžovat, že to nebylo zkrácení trati. A jak můžu být také pomalý? To také nechápu, možná pneumatiky odcházet, ale ty prostě nemůžou odcházet pneumatiky takhle brzo. Tak výborně, krásně tady všichni do té zatáčky a zrychlujeme krásně. Všichni to do této zatáčky, výborně a DRS otevřeme a budeme ještě pomalejší před tím, že? Možná ne, 31, dámy a pánové, to stíháme, nestíháme. Stíháme o 34 tisícin. Výborně, už jsme skoro na úrovni Žána Erika Verně. Možná jsem měl zastavit a zajít do boxu pro nové pneumatiky, což asi teď udělám. Ale to byl asi můj hlavní cíl. Kolik máme času? Máme haldy času. 90%, potřebuji nové pneumatiky. 90% je příliš špatné na mé poměry, potřebuji lepší pneumatiky hned teď. Výborně. To jsem přesně potřeboval, velkou zácpu Gutierrez, prosím tě, předejďte mě, předejď mě, ano, ty taky, všichni mě předejďte, já si potřebuji dát místo, výborně, teď máme volný prostor, teď to můžeme rozjet. Co zatím 14, nejsem se poslední, nejsem ani předposlední, což je samozřejmě velice dobře. Nicméně rozhodně bych chtěl to umístění ještě o něco vylepšit. Full rev jsem nezapnul, to by taky možná problém, proč na to furt zapomínám.
musím si tyto věci zvyknout v průběhu této série. My jsme byli mnohem rychlejší na rovinkách, což je rozhodně možná jeden z kamenů úrazu. Nicméně jdeme, dámy a pánové, krásná brzda do této zatáčky, výborně, ty momenty jsou samozřejmě zase studené, protože tak už to prostě bude asi navždy. Ano, to bylo moc zajímavé, vypadá to, že jsem to projel celkem dobře, rychlejší než minule, což je aspoň jeden úspěch, půl sekundy rychlejší než minule, což je velmi, velmi dobře. Nicméně tam jsem to trošku zmrvil, ne moc, ale trošičku jsem to zmrvil. A samozřejmě v kvalifikaci i malé zmrvení může znamenat naprosté konce vašich snažení. Teď jsem malem byl ztratí, ale jenom málem. Koukám, že nikdo skoro není na zavodní zatáčce, kromě za mnou je nějaký Mercedes, tak ten asi nás předjede za dvě zatáčky. A pak odjede a dřív než mi projedeme další zatáčku, už bude dávno v cíli. A pak to je, buď je to Rosberg nebo Hamilton, na jeden nebo druhý 100% je rychlejší než my. Ale na to si nemůže slyšet, protože je to Mercedes samozřejmě. Ano, to je opět krásný drift, tady ta zatáčka nějak driftuje, a nevím ani proč, tady taky, to jsou nějaké driftovací zatáčky pro nás. To je dobře, není vůbec dobré, protože formule není rychlejší, když s ní děláte smyky, je to neuvěřitelné, ale je to tak. A Mercedes, podívejte se, jak Mercedes odstartuje. No, ano, už jede, dámy a pánové. Myslím, že jsme 12, což samozřejmě stále není dost dobré, tohle to bude velmi akční, protože tady je asi tak 80 aut. Druhý Hamilton, ten se tam vlezl do cesty, což je velice špatné samozřejmě pro celé naše snažení. Uhni Hamiltone. Výborně, ještě jedno místo musíme postoupit, což by poměrně asi dost vtipné. Ale my se pokusíme být lepší. Ale uvidíme, zase nám to podaří. No, vypadá, že zatím nebrže jsme o sekundu pomalejší než minule, což rozhodně není úplně to nejlepší. Já můžu o sekundu pomalejší než minule. Jsme se měli až tak děsivě. Tím nechci, že jsem měl nějak famózně, ale rozhodně jsem měl tak děsivě. Očividně ano. Kde je sakra Rosberg? Možná si také dělal místo, Ricardo se nám tam myhl. Ale si také asi dělá prostor. Nicméně stále jsem o 9 desetin pomalejší, nic se nezměnilo. Nicméně to rozhodně ani dobré, protože vypadá to, že Hülkenberg je míle před námi. Pozor, neudělal jsem drift, to je pokrok, dámy a pánové. A dokonce ani tady jsem neudělal drift, což je ještě větší pokrok. A tady jsem to projel opět naprosto špatně, což samozřejmě pokrok není. Vrtulník se stále zdržuje nad stejným místem. A my ten čas tam prostě nevylepšujeme. Dobře, teď konce se musíme absolutně epicky snažit. Ano, máme tam fůr, což je parádní. Jdeme na to, dámy a pánové. Je to musí jet takovým způsobem, že se to ještě nikdy také nejelo. DRS, nikdo tam samozřejmě opět je. Štěstí to bylo poměrně primitivního v oběd. Myslím, že to byl, kdo to vůbec byl. A ani nemám si možná masa. Nevím, zmizel tak rychle, že jsem si ani nestihl všiml, kdo to je. Pit stop, proč? Máme málo paliva? Ano, máme málo paliva, máme palivo na dvě kola, což nám nevadí. Opět jsem velmi pomalý, což je velmi špatně a absolutně nevím, jak je to možné, jak jsem to mohl dělat takhle dobře minule, ale očividně ano. Nicméně stále, že to stačí na postup do 10. místa, což je docela překvapivé. Jeď rychlej, teď to musíš rozjet. Naše drahé auto. Tím se nám daří. Už jsem to možná trošku zmrvil. Ale to rozhodně nebylo úplně ideálně, tam jsme se hodně zpomalili a to by nás mohlo tady 3 desetin, které jsme potřebovali. Nedriftuj. Výborně, nedriftoval jsem a ještě jednou nedriftuj, prosím. Ano. Také švihneme do té zatáčky, výborně. A jedeme, dámy a pánové, překonáme tento čas, vypadá to, že ne, což je velice špatně samozřejmě, jak už tam už jenom jeden pokus na vylepšení našeho fenomenálně super času. Máme palivo na jedno kolo, což je absolutně ideální. A když se to nás jako totálně skonil, protože vypadá to, že pneumatiky začali trochu podkuzovat, a vypadá to, že ne, to je možná pro ta nová fyzika, že to auto trošku, říkám trošku, tak myslím, že hodně víc kouže. Že?
Výborně, ano, opět taky malinký pokus hodí. Opravdu mnohem složitěji se řídí než minule. To je možná trošku reálnější. Protože takhle to myslím i v reálu, že se o něco složitěji řídí než v předchozím ročníku. Ale moment by mi právě vypršel benzín. To by měli špatné. OK, a vypadlo, že jsem kompletně ještě... Ano, mnohem víc zkoušel, OK, běž. A myslím, že by říkal, že by vypršel benzín. Což možná pravda, protože jede teď tak pomalu, že to ani není možné, to skoro pojede na plný plyn. A vypadá, že jsme právě skončili naše snažení v kvalifikaci a opět jsme ještě udělali krásné efektní hodiny. Výborně, což znamená, že jsme skončili asi 18. nebo 12. To je až tak špatné, nejsme poslední, což je dobře. A to je asi naše jediný cíl, nebýt poslední. Pojďte se na to, Kimi Räikkönen před námi. To není až tak špatné, nemyslíte, že je Räikkönen před námi. Nemůže být až tak špatné. Kde pak, ano, jeho týmový kolega je také mnohem lepší. Vypadá, že nejsme až tak špatní. Ano, Lewis Hamilton jako rozběl ostatně o půl sekundy. To vypadá, že je tak nějak v normě. Ani nevidí, jak jsem neskutečně šťastný, že se vrátili, že se nevymazali tyto scény. To je to nejlepší, co na tento hře snad je, že to nezměnili. A to je velmi dobře. Nicméně nás zítra čeká velice zajímavý závod, doufám, že nebude pršet, protože nebude pršet, což je velmi, velmi, velmi pozitivní. A samozřejmě bych se s vámi rozloučil, slovy Hypanit, a uvidím se nějakého mého dalšího gameplay videa.